plnící pera, technika, mikrofony, to všechno jsou moje úchylky. Co patří mezi moje úchylky? Zbírání klávesnic. Teď jich mám doma pět, šest. ne, asi to není úchylka jako sbírání klávesnic, to asi nebude, jako já nerazbírám klávesnice, ale... Tahle ta klávesnice G915 mě nějakou dobu ukecávala, že ji chci v bezdrátovém provedení. US Intel, jakože inteligentní američané to splodili, přivedli na svět, ne samozřejmě. Uh, international, asi. Uh, dlouho jsem si brousil zuby na tuhle klávesnici. A teď? Uf, přišla s tím letím. To X je tam strašně důležitý. Je to původní verze G915, ale místo micro USB, který prostě tam bylo, nevím proč tak dlouho, už mají USB C. To je tam nejzásadnější změna. Hurá, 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 tahle ta klávesnice má USB-C. Co je zvenku dál? Spousta keců v hrozně malým písmu, to nepřeštu, až nemám braille. Ne, ani nepotřebuju zatím, ale čisto nebudu, nechce, protože se mi prostě nechce. Jo. Keep praying. Ne, playing, soráč, OK. <laughs> Co je strašně důležitý, dongle, and bluetooth, and nastavení a spousta věcí. A tady zase máme kopu malých keců, je to nízkoprofilová klávesnice a tady máme nápisek. OK? Fajn, pojďme se na to podívat. Ale to už je pomalu balení jak Apple, tyjo. Chápeš? Mně se ta klávesnice designově hrozně líbí. Obrovsky. Wow. Hele, kov? Cením. Kov je parádní věc. Kulatý. Kulatá hrana. Žádný ostrý rožky, o který by si zublížil, cením. Mezerník bez nějaké mezery, nebo spodní řada kláves bez nějaké proluky, bez něčeho, co by, jako no, rozumíš, dělalo neplechu. Volumerolér, mediální klávesy, přepinače, připojení plus osvětlení, programovatelný 4 klávesi, programovatelných čtyři klávesy, programovatelných pět kláves a zbytek klasická 100% absolutně první, co mě u téhle klávesnice zajímá, je spodek. Jak jsou zapraveny nožičky? Jedna poloha, druhá poloha, silikonové ťapky na všech polohách. Takže absolutně perfektní cirkus, super. Šroubovaný servis nebude žádný problém. Jak nám sedí na stole? A tady je ještě místo na dongle. Takže krabici budu potřebovat, protože Dongle není tady. Na hladkým dřevěným stole mě sedí akorát zvuk klávesnice. <laughs> OK, ale je to lineárka. Chtěl jsem tektajlovou původně, ale tu mají slibenou až za dlouho dodání, takže je to lineárka. Zní docela srandovně, mám pocit, že takhle zní Jakože se každou chluku rozsype. Má takový, jo, rozumíme si. Pojďme se na to podívat, abyste viděli, o čem mluvím. Úplně první, oproti té g 915 XQ, Corsair K100R. Ale tady jsou mikroskopický, úplně fakt flat, ale textily. Takže ta zní, jak znít má. Mám tady ještě jednu a to je Asus klávesnice s linérama taky. Ta zní bombově. A tomu ten Logitech fakt zní, že se jako za chvilku rozpadne. Že se rozloží na atomy. Mezerník Asus. Mezerník Logitech. Enter. Tady cením velký plnotučný Enter. Na tom Asusu mám pocit takového měkkého dosednutí jo. takže je to fakt takové jako, opravdu to zní, decentně to zní opravdu jako takový solidní plastový garbage. OK, podáme ten dongle. Dongle, USB-C, boom, USB-A. Mini dongle, když ho teda budu chtít přepravovat, jupnu si ho sem. A jsem tam. Je to mechanicky zajištěný, nevnímám tam nějaký magnet, že by to zaskočilo samo. Je to mechanicky zajištěný. Krásně ten dongle jde vytáhnout. A já tím pádem tohleto to můžu připojit a můžeme to zapnout. Ještě tady je USB-A, USB-C kabel. Takový příjemný, silikonový. Řekl bych, že se nebude moc lámat a měl by něco asi vydržet. USB-C. Plus lup, barevně odlišený vypínač. To se mě líbí, to cením. Já už jsem si s tím samozřejmě hrál, mě to nedalo. V tu chvilku, mě to dovezl pošták uh, pošťák PET, tak jsem si řekl, že to hned musím otevřít. Jednoduchý mapování, jednoduchý mapování, tohle toto, volume, key, nepřemapuju. Tady, no vůbec, pojďme se na to podívat do g softwaru. Protože něco se mi na té klávesnici obrovsky líbí, něco naopak ne. Raz. Vypnu to. Raz, dva, tři, čtyři. Pátý krok zase vypnu to. Takže čtyři levely podsvícení, vlastně po 25%. A vypnu to. Když to vezmu kolem a kolem, toto je základ toho, co na mě bafne s klávesnicí. Vypnu podsvícení, vidím 130 hodin na jedno nabití. Plně zapnutý ty podsvícení, Teď aktuálně jsme v půlce, takže 19 hodin na nabití. A takhle to jde mírně nahoru. Ale 74 hodin při tom nejslabším, při tom absolutně nejslabším podsvícení, což znamená nějakých, řekněme, 140 hodin při plným nabití, docela cením, to se mně líbí. A podsvícení si můžu vybírat. Pevný. Jedna barva, vyberu si nazdar. Cyklení barev, nevybírám si, sviští mě to. Tady mám přesný real life náhled, takže jsem s tím v pohodě. Pulzování, vyberu si barvu, vyberu si čas. Barevná vlna, nevyberu si barvu, ale prostě mě to sviští. Jo, a zase si vyberu časy. Vlnění, když ťupnu do klávesy, pojďme se na to podívat, tak se mi prostě zavlní. Jo, jasně. Jako když hodíš kámen do vody. Další bod pulzaru, to jsme měli, vyberu si barvu ASVD a vyberu si barvu zbytku posvícení a pulzuje mě to a je mi takový divný. Sampler obrazovky, co mám na obrazovce, to se mi ukáže na klávesnici. Já jedu s tmavým pozadím, takže non-stop nová klávesnice. Nic moc. Svět hvězd. Vyberu si barvy. P -p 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 imitace hvězdné oblohy. Ale jako ve finále to nevypadá úplně špatně. Na klávesnici bych se obecně vyhýbal modré, protože byť je to hodně fancy barva, tak modrá vám čaruje se spánkovým centrem, rozumíme si. A přichází ozvěna při stisku. Tady už to aj vidím, se mi to hezky zobrazí. Nemusím předělávat záběr. Jo. Krásně se mi to promítne. A zase nastavím si základní barvu a nastavím si tu barvu zvýraznění. Každopádně zajímavý je to v tu chvíli, kdy přecházíme semka do freestylu a řekněme, že tady mě ukáže klávesy, který jsem si vybral. Můžu s tím pracovat tak, dej mě nový freestyle efekt. Pozor, když máte výchozí freestyle efekt, se kterýmkoliv profilem, se kteroukoliv aplikaci jdete pracovat, tak všude se promítne ten freestyle efekt. Takže musíte přidat pro další profil další freestyle efekt. Jo? Pro další profil další freestyle efekt. Jakmile to zkusíte kombinovat v jednom, bude se to promítat do všech profilů. Takže je to takový trošičku zdivočelý. Nejenom, že řeším profily, musím řešit i přiřazení efektu stylu k tomu profilu. Úplně jako, nevím, jestli je to nejvíc lucky solution, ale je fakt, že třeba teďka jsme v GeForce Now. Překliknu si, ta změna je rychlá. Když si spustím GeForce Now, teď se spouští. Chvilku to bude trvat, protože mám zaplou spoustu aplikací, nahrávám, streamuju, bum, přehozeno. Teď se přehodím zpátky do normálního, do výchozího. Jenom překliknutím mezi aplikacemi. Teď přehazuju zpátky na GeForce Now. Je to svižný, je to rychlý, je to zaznamenatelný. Na Macu doporučuji prohodit nějaký klávesy, aby kontrol byl fakt kontrolem. Jinak zpátky do ovládacího softwaru. Takže máme vyřešený to, že si musím přidávat jednotlivý e, e, styly efektů. Takže pojďme semka, teď máme prázdný styl efektů. Takhle si označím celou klávesnici. Nebo takhle z část klávesnice. Shiftem když podržím Shift a klikám myší, vybírám jednotlivé části klávesnice. Přiřazení barev mi funguje tak, že tady mám navrhnuté barvy. Doporučuji je použít z jednoho prostého důvodu, protože si prostě nějak zvolím svoji barvu. Jo? Takhle třeba. Já osobně doporučuji používat tyhle ty výběry, protože když Teď mám vybranou celou klávesnici. Jo, když budu chtít vybrat třeba jenom takhle a změnit barvu a teď k tomuhle budu chtít přidat třeba tady Enter, tak on mě to nabídne jako novou barvu. A já se musím trefit do barvy, protože to nemám jak semka přidat. Nemám. Jo, nemám. Takže se musím trefit do barvy. To znamená, že ji mám v nabídnutém spektru, a už mě to přidal semka. Ale když bych se jenom trošičku netrefil, aby mě to přišlo úplně stejný, OK, tak mám další nastavení barvy zvlášť pro jednu klávesu. Přitom to působí stejně. Takže tím, že vyberu stejnou barvu, to sloučím. Takový trošičku zvláštní, trošičku divný. Další věc, která mě rozčiluje u Logitech G-Hubu, kde mám tady zprávu Maker. Jo, Můžu použít paměť, jasně, myšku nemám připojenou, jasně, teďka s ní nepracuji. Kde tady mám zprávu maker? Kde tady mám zprávu maker? Dobře, že takhle se můžu rychle přehodit mezi barvama, můžu si udělat několik profilů a můžu si je přiřazovat na random, jak mě to kdy napadne. Kde mám zprávu maker? Protože když se hodím semka do GeForce Now, mám tady nachystaný už nějaký přiřazení kláves. A jak to udělám? Jakože, jak se třeba dostanu do editace makra a podobně. Jo, kde mám makra? Můžu to zamčít, můžu dělat spoustu věcí, můžu jít do nastavení klávesnice, což je super, protože si vyberu výchozí profil, vyberu si, za jak dlouho se má uspat, za jak dlouho se má vypnout podsvícení. To sami tady. Jo, barevný profil při použití paměti, plocha výchozí, by aktuálně měl být oranžovo-bílej. Jasně, že není. Jsou tady nějaké zmatky. Jo, je tady pár věcí, které mě úplně neladějí. <coughs> editor Maker, já tady prostě takom jako nevidím. Možná, že jsem slepý. Možná, že jsem praštěný. Spravovat profily. Tady taky nemám. Editor Maker. Když se hodím semka, hry a aplikace. Tady taky nemám editor Maker. Ale přitom, OK, pojďme semka, boom. Když budu chtít třeba semka, přemapovat, escape, makra. Vytvořit nový makro. A tady je to, upravit makro. To je až tak blbý. To je až tak blbý a praštěný. Ty to... Jo, jako Logitech umí super věci. Logitech umí fantastické věci. Logitech by se mohl zamyslet nad tím, že by něco mohli dělat pořádně. Já nechci vyzdvihovat zrovna ty korzéry. Ocem. Nechci vyzdvihovat zrovna tuhletu klávesnici. K100R. Ale tuhletu klávesnici si nahraju až čtyři různé profily. Rozložení kláves, rozložení podsvícení, makra, všecko. a čtyři profily si nahraju do klávesnice. A už nepotřebuju potom jejich IQ co tady jako mám vyčarovat? Tady jako se mám plesknout přes bambalána a říct si, OK, je to komplikovaný, ale buď rád, že to je. Hele, tak jak dlouho Logitechum trvalo přidat na svoji nejvíc profláklou, nejvíc střelenou, low profile klávesnici makra. Nemluvě o tom teda, OK, toto je pěkná low profilovka. Zase vezmu v potaz ten korzér, ale tohle v tom případě je žiletka. Jo. Pojďme to nahodit takhle zvedle sebe. Jako neporovnatelně, že jo? Jasně. Logitech je standardní. Ta G915X je standardní low profilovka. Toto je ultra low profile. To je fakt jako žiletkovka. To je absolutně bláznivý. Každopádně Logitech by na tomhle to měl zapracovat, co se týká toho softwaru. té přehlednosti toho softwaru. Já bych si docela rád někde vytvořil makra a pak s těma pracoval a upravil si je a dodělal si je, než abych e, s tím tady musel úplně totálně vyšilovat jo a bláznit. A hledat to někde v hloubce menu. To znamená, že třeba tady hned ze startu by mohly být jako makra, další nastavení a teda a teda a teda. Nemuselo by to být někde utopený. Dobře, pojďme přistoupit na to, že semka si dáme makro a dáme vytvořit nový makro pojmenujeme toto makro test a zkusíme ho potom odstranit. Jo? Můžeme bez opakování opakovat přidržení, můžeme dát jako přepínač a můžeme dát jako sekvenci. Takže bez opakování. Spustit nahrávání. Tady si můžu nastavit, že 50 milisekund a jako default, anebo můžeme použít svoje vlastní časy. Pojďme na to. Použít svoje vlastní časy. A nebo ještě tady klávesu nahoru dolu To je docela super. Spustit nyní. Tak. Toto je parádní záznam. Jo. Ukončit nahrávání. A to Atikom nechci uložit. Takže bych to mohl resetovat. Nebo se i tak můžu vrátit těm 50 milisekundám a vidím, kdy bylo sčištěno, kdy bylo povoleno. OK? Uložit. Cajk. Teď máme na escape, ještě ne, až teď, potvrdit, máme na escape přidaný test. Tady je teď velký plus té klávesnice, který já cením a který cením u G-Hubu. Můžu na tu klávesnici přiřadit další funkci. Pecka. Tohle je absolutně fantastický. A můžu tam přiřadit ještě něco. To je prostě boží. Jo? Teď to můžu recallnout. Co kdybych chtěl, nebo si tady můžu dát systémový nastavení. Double click, tlačítko zpět, můžu vymyslet spoustu věcí. Jestliže bych chtěl dát klávesy, například pětka, jo? Tak, pětka. Vybereme mi pětku, FN5, FN5 15 NUMKO. Za mě taky dobrý. To jsou věci, které se mi fakt líbějí. Které jsou, řekl bych, hodně funkční. A pojďme zpátky do makra. Odstranit test. Proč je prostě celý správce maker pod, až pod mapováním kláves? To jako absolutně nedává logiku. To je takový divný a praštěný. Jinak mě osobně dojmy z té klávesnice. První je ten zvuk. Ten je fakt jako ten je takový rozpadávací, jo, jako. Byť ta klávesnice má kovový šasí, tak. Prostě ten zvuk těch tlačítek zní docela jako dost fest plastově. OK, nevadí. Líbí se mě vydržná na jedno nabití, líbí se mně, že víceméně všecko si můžu konfigurovat. A to je teď mi jedna věc, kterou nechápu. Proč třeba mi Logitech fixnul to kroukítko? Oni mě do, dovolí play, pauze, next, previous a tak dále a mute. Mě dovolí přemapovat. A nedovolí mě přemapovat volume točítko. Volume kroutítko. What the hell? To je prostě divný. jo. Další teda co cením, co se mně líbí, je tahle ta klávesa. Což je gaming režim gaming režim vám odstaví třeba Windowsáckou klávesu a podobně, abyste se nevyhodili do menu. Boom, cajk. OK, toto je fantastický. Přepínání Bluetooth. Dongle. Spojený, super, rychlý, obrovský fofr. Tady tyhle ty horní programovatelné klávesy jsou takový jako kdyby gumový, jsou to péro membránový? Ale fungují velmi příjemně. Což je takový jako docela velký nářez. Já úplně nechápu, proč na plně mechanické klávesnici je několik membránových tlačítek. Ale tady už jsme v mechanice. Takže dává tady něco logiku? Vlastně nedává. Vlastně je to komplet Logitech, takový, jak ho známe. To znamená, je to super, je to boží, ale není to top mega boží. Něco tomu chybí, ale každé značce něco chybí. Já ať pracuji s Asusem, ať pracuji s Corsairem, ať pracuji s Logitechem, ať pracuji třeba s Nufi. Ještě tady mám Nufi klávesnici. Pojďme si tu porovnat. To by měla být relativně stejná nízkoprofilovka, velmi podobná. To je opravdu jako velmi podobný profil těch klávesnic. Pojďme si poměřit zvuk dvou lineárek, který jsou každá od jiného výrobce a mají trošičku jiný rozpínače. Do mě přijde, že i ta Nufina má Že i ta Nufina nemá mít takový vycvakaný, takový vydlechtaný zvuk. Jo. Já jako úplně úplně nemůžu říct, že by to byla nejklávesnice, která mě prošla pod rukama. Tak pro koho je tahle klávesnice? Určitě pro hráče. Můžu ji mít kabelovou, můžu ji mít bezdrátovou s donglem. Já mám radši bezdrát. Vzhledem k tomu, že je tady ten Lightspeed, tak bych se úplně nebál těch odezev a na normální použití třeba s notebookem a podobně. Ji můžu přilágrovat s Bluetoothem. Půjdeme se podívat, když připojíme. Tak. Hop. Připojíme klávesnici na Bluetoothko. Tak, OK, jsme spojení. Hodí mě, hodí mě g -Hub do nastavení klávesnice. Nehodí. Proč? Proč nemůžu? Ne, nastavování. Moment, jo, hodí. Super, bombastický. Teďka chci vidět jednu věc, jestli to Bluetooth nějak ovlivní. 128 hodin. Klap na dongle. 128 hodin. Takže Bluetooth a dongle žerou stejně. OK? OK. To radši budu na tom donglu. Ještě se pojďme podívat, když to mám teď spárovaný s něčím. Hodím se sem. Podržím. Jdu do párovacího režimu. Takže můžu připojit kamkoliv jinam. OK. Za mě dobrý. Já to vidím tak, že si to takhle nechám na gaming, si to hodím na dongla, na meka na si to hodím na bluetoothko. E, toto je třeba věc, která se mně obrovsky líbí. Mám to rychle. Cvak, cvak. Mám tady rychle přístupný menu. U ostatních klávesnic si musím pamatovat Fn a nějaký kombo, abych se dostal do přehození bluetooth a dongle režimu. A zase ostatní klávesnice umějí třeba ze tři, ze čtyři zařízení. Ale tady bych to měl mít taky. Takže žádný problém vlastně. Celkově té klávesnici něco chybí k dokonalosti a něco ji naopak přebývá a dělá ji dokonalou. Rozhodně teda G-Hub není to, co tu klávesnici dělá dokonalou. Dokonalou by ji měl dělat dojem ze psaní. A to přesto všechno, zapínám si Word, že lineární spínače nejsou určený pro psaní. Ale my si to vyzkoušíme. Teď jsme s četem došli ještě k jedné věci. Původní, a se říká, že tam není rozdíl, ale je tam rozdíl. Původní G915 má tady nastavení profilu a přepínání profilu a nemá klávesu FN. Jo? Takže mám natvrdo nadspaný paměti režimu a MR, zapsání do paměti, a nemám klávesu FN. Kdežto nová má FN a semka na ty Gčka, Stejně jako semka, se jeho jako kamkoliv finám si můžu nabindovat, co chci. Takže ta klávesnice je o kousek dál, je vidět, že se na ní uvažovalo, ale nejsem si jistý, že se na ní uvažovalo tak moc, aby splňovala ty aktuální herní standardy. A my teď uděláme jednu věc. Je to lineár. Je to lineár. Já se hodím takhle a půjdu psát to, co je v chatu. Něk. Mě... Tak, teď se musím zhrnout. Počkej. Některé klávesnice mají fn nad šipkama. Čau, hrozně se mi líbí tvoje studio. Máš někde tour? Uh, má, ale bude to nově po úpravách. Pojďme, kolik jsem udělal chyb. Toto je, toto je, toto, tohle toto je problém, hrozně se mi líbí, to vě, studio, to jsou nějaký typa. A pak jsou třeba tyhle ty, tyhle ty úpisy, nebo tyhle typa, jsou problém lineáru. Jo, i a ty klávesy vedle sebe, toto jsou špatně položené prsty, a když se budu dívat na monitor, ahoj, OK, tak hned začnu blbě, caj. Ahoj, chat, čárka, jak se máte. Já se dnes mám mega super a jedeme unboxing klávesnice Logitech G915X na X Light lig, Speed Trošičku je to poznat oproti lineárům, že ta klávesa vlastně nemá žádný odpor, že ti jde dolů souměrně. Je to hodně o zvyku, pokud na tom chceš psát a rozhodně oproti lineárům, jsem to řekla pěkně blbě, oproti tektailům, ty lineáry jdou dolů bez odporu. Ty textily kladou první takový odpor, pak teprve spadnou, jsou napsaní mnohem lepší. Ale zase, <coughs> textily nejsou tak dobrý na gaming. A asi nejhorší spínače, který znám, jsou kliky. Strašný. Ty lineáry dá se na ně zvyknout a rozhodně bych řekl, že lineární spínače nejsou takovýto must have pro toho, kdo to bude mít význa kancelářské práce a bude s tím hlavně, ale hlavně psát. Moje dojmy z té klávesnice. Palec nahoru. Líbí se mi, baví mě. Co mě trošičku mate, já nejsem zvyklý na klávesnici s bočníma konfigurovatelnýma tlačítkama. To znamená, že třeba při hře, řekněme Guild Warsy nebo něco, kde potřebuju kontrol, jo, nebo při jakýmkoliv FPSku, kdy jdu do crouche, jo, mám tendence maka, mačka to G. -čko. Mám tendence ustřelit kousek do boku, protože je to v periferním vidění vidíš, tak jsi zvyklej, že kontrol, tady toto je kraj klávesnice, tak máš tendenci jít prostě na kraj klávesnice. Ale to je otázka zvyku. Zbytek já tomu asi nemám co vyčíst. Hele, přepínání profilu funguje rychle, to automatický, píše se mi na tom dobře, byť ta linárka je taková jako matoucí, jo, a ta klávesnice je hodně měká, takže na hraně je to třeba super, jo, nemusíš vynakládat žádnou silu a frčíš. Napsání poslepu už je to trošičku horší, ale to je zase otázka zvyku a na konfigurování software tragický, ale to už jsem od Logitechu zvyklý od té doby, co jsem si zamiloval tuhle tu strašně vošoupanou myš, kterou teďkom aktuálně nepoužívám, protože používám jinou myš. Používám Swiftpoint. Jo? tyhle ty myši mě vyškolili, že od g nemám čekat žádné zázraky, že od g nemám očekávat nějakou perfektní ucelenou zprávu. Přesto všechno si dovolím možná říct, že g je furt o kousek lepší než Asus Armoury Crate. Teď mě můžete ukamenovat. Ale tady si aspoň nastavím kompletní zprávu po v jedné aplikaci, nepotřebuji k tomu další aplikaci. Hej, Asus máte co dohánět. V některých věcech. Hábem se. Ale zase musím nechat Asusům, že dělají poměrně často updaty, což občas uměli za nervy. Tuplem, když si chceš něco rychle přenastavit. Tohle video není sponzorovaný. Tohle video není zaplacený. Tu klávesnici jsem si koupil na poput svého četu a já jim za to děkuju. Jsem rád. Ta klávesnice se mě líbí, baví mě a budu ji dlouho využívat. Jednu z mála věcí, kterou doporučím, já se tak úplně odzumnu. Když jdeš něco nabíjet, já to přisunu semka. Tady mám třeba mixpult, jo? Když bych šel nabíjet, vezmu si kabel, tak, abych to nabil, musím tomu takhle nějak, jo, a najednou tady pff, mám hrozně moc místa zalágrovaného. Tahle ta redukce je absolutně fenomenální. Zabodnu do klávesnice a už tam na furt nechám. Tak si vezmi, co to udělá v rámci efektu. Klap. Bum. A neplitvám vám místem. Toto je strašně geniální záležitost. Ale do, nesedne do všech klávesnic, což je trošičku Škoda, některé klávesnice, speciálně třeba Corsair, mají to USB C ško, zapuštěný hloubějíc, právě kvůli tomu, aby se nemohlo vykvedlat, vylomit a tak dále, a pak neumožňuje použít tuhle redukci. A ta redukce mě fakt baví, protože jako celkem co ti to zabírá navíc? Nic. Navíc, kdyby ti to zabíralo cokoliv, můžeš to kdykoliv vyndat. Ale takhle máš nabíjení do boku, a tím pádem tě rozčiluje kabel a nemusí zhánět elkový kabel to je všechno, co já k tomu můžu říct. Já si myslím, že to video bylo dost dlouhý, dost podrobný. Mně se ta klávesnice líbí, baví mě. Baví mě dokonce i ty funkční klávesy, které jsou na té membránce. Reagují lehko, rychle, není potřeba na to nějak extra mačkat, tlačit. Prostě všechno zatím za mě dobrý. Jenom to nastavování je fakt jako crazy. OK? Dejte mě vědět, co by vás zajímalo když natočíme další video, třeba po nějaké době, spokojenost s užíváním a podobně, já se s váma loučím. Na YouTube budete odběr, like, sdílejte tohleto video, zazvoníte na zvonček, jak další videa, čekněte mi kofi, přijďte za náma live na stream a mějte se mega nejlíp. <laughs> Doufám, že máte dobrý smysl pro humor a tohle vás neurazilo. Pokud jo, tak jste vločky a táhněte třeba do pekla. <laughs> mějte se, čau, čau, čau.